Závěrečnou hodnotící konferencí s mezinárodní účastí byl ukončen projekt Příležitost slaďování pracovního a rodinného života pro ženy na trhu práce v lokalitě Litvínov a Meziboří. Nositelem projektu je Litvínovská vzdělávací společnost a partnery město Meziboří, Úřad práce České republiky, Libuše občanské sdružení a okresní hospodářská komora Most. Smyslem tohoto projektu bylo dostat co nejvíce žen zpátky na trh práce. Byly to převážně ženy, které se vracely po mateřské dovolené, byly to ženy, které pečovaly o závislého člena rodiny, anebo to byly ženy, které byly více jak 6 měsíců na úřadu práce, čili ta jejich evidence byla delší než 6 měsíců. Úspěšnost projektu ocenili také partneři. Osobně projekt vnímám velmi pozitivně. Jsem ráda, že našlo příležitost k návratu na trh práce 70 žen, které jsou v evidenci úřadu práce a vrátili se z rodičovské dovolené. Významným partnerem projektu je město Meziboří. Město Meziboří je velice rádo je potěšeno, že se mohlo zúčastnit této spolupráce s Litvínovem. Takže si myslím, že nejenom Litvínovsko, ale celý Mostecký okres si zasluhuje větší pozornost, co se týká žen a jejich zaměstnání. Do projektu vstoupilo 71 žen z Litvínovska. Pro 12 z nich byla vytvořena dotovaná pracovní místa. 2 ženy začaly díky projektu samostatně podnikat. Projekt Příležitost, myslím si, že má v celku výstižný název, protože pro mě opravdu se stal příležitostí k tomu, abych se odhodlala a začala podnikat. Do té doby jsem sice zvažovala všechno, ale ten konečný akt, ten bod toho zlomu, kdy jsem se do toho takzvaně obula a šla jsem do podnikání, tak byl díky tomuhle projektu Příležitosti, který vlastně mě nastartoval jak teda informační pomocí, tak hlavně i finanční pomocí. O rovných příležitostech žen na Maltě mluvili na závěrečné konferenci projektu významní zahraniční hosté, podnikatelky z Malty. My na Maltě máme zákon o rovných příležitostech, že ženy nesmí být, nebo vůbec nikdo nesmí být diskriminovaný, co se týče pohlaví, náboženství a podobně. I přesto ženy mají problémy s podnikáním na Maltě. Je to také dáno tradicí, protože ženy na Maltě, když se vdají, tak přestanou pracovat a je to také dáno nedostatkem infrastruktury a to jsou hlavně zařízení pro péči o děti, jesle, školky a podobně. A proto tady byla potřeba vytvořit takovouto asociaci. My už jsme na trhu 13 let, od roku 2001 a zprostředkováváme ženám nějaké to podnikání, pomáháme jim s podnikáním. Myslím si, že pro nás to byla výjimečná příležitost, jak tedy pro naši maltskou stranu, také pro vás. Mohli jsme si vyměnit různé nápady, vlastně snažili jsme se i naučit se od vás něco a vlastně ta spolupráce nám pomohla v našem růstu a vůbec té společné spolupráci předpokládám, že i do budoucna. Projekt Příležitost byl zahájen 1. dubna 2012 a oficiálně bude ukončen 31. března 2014.